Tak co? Jo, No, ještě my slyšíme. čtyři dobře. Karle, ty nás slyšíš? Jestli slyšíš, zvedni levou ruku. On nás slyší, no. To je pravá, Bach. Karle. Zlatoklupe, jak to je s tebou? Můžem, no. Že jsme ho radši neodpojili. Takovej to byl klid. No, to zase budou keci. Ty čuráci, celou dobu se mi škytalo, vole. Jak jsem měl, vole. To bylo jasný, vole. A čelník odpojený, vole, už na mě nezbyla nic suchá, vole. No prvně jsme pomalovali tebe, a pak jsme pomalovali Karla, nicméně pak nám došlo, že on nás možná slyší, jenom nám nemůže nic říct, tak když jsme mu řekli zablikej, tak zablikal, tak už jsme drželi hubu. Tak to je prdeli. To vám ale Karel pěkně večer spočítal. Takže už jsme se bavili jenom o klasického vyšívání. A víš,